nejlepší lék. Hej, Joshi! Podařilo se Rojovi vyhrknout, když potlačoval svůj smích, protože se právě připravoval říct ten nejtrapnější vtip o stromech. Jakmile ho ale dopověděl, Josh natáhnul větvy stromu a ta se odrazila Rojovi přímo do obličeje. Úplně mimo scénář. Měl jsem se otočit k nedalekému stromu, za kterým se Josh měl schovávat a nahrát, jak říká, mlč už idiote, nebo něco takového. Ale jeho naprostá spontánnost mě překvapila tak, že jsem se zamotal, spadl na zadek a jenom se smál. Josh udělal to samé a pohazoval sebou, než ke mně přišel. A ja, ty jo, kamo, ukaž mi to video. Máš to? Utřel jsem si slzy, vytáhl telefon a otevřel galerii. Josh vzal flašku alkoholu, ze které jsme postupně upíjeli všichni. Smáli jsme se a dívali se na brzy virální video. Během druhé poloviny našeho posledního roku na střední škole jsme začali natáčet videa z našich společných chvilek, než se naše cesty rozejdou. Když se rok už pomalu chýlil ke konci, ukradl jsem trochu alkoholu ze skrýše mého otce a vydal se do lesu za naší školou. Za ta léta už tudy prošlo tolik studentů, že vytvořili pěšinu, která vedla k ruinám nějaké staré budovy, možná domu nebo dokonce i kostela. Většina z toho byl kamenný základ, Všechno ostatní bylo strouchnivělé dřevo, které si pomalu brala příroda zpět. Bylo to typické místo pro záškoláky a podobně. Včetně nás. A dnes večer to byla filmová scéna a místo naší zábavy. Oblha byla šedivá a vzduch chladný, což nebylo ideální, ale ještě bylo nějaké to odpolední světlo, takže jsme se nebáli, že bychom nenašli cestu zpátky. Krom toho jsme měli i baterky, kdybychom náhodou ztratili pojem o čase. A potom jsme chtěli jít k Rojovi, abychom vystřízlivěli, což nebylo pěšky ani tak daleko. Josh si to video přehrával už po třetí a pořád se smál tomu, jak to Rojovi napálal větví přímo do obličeje. Dělal jsem to samé. Když jsem mezi smíchem byl konečně schopný něco říct, zavolal jsem na Roje, aby vstal a přišel se taky podívat. Neodpověděl, takže jsem znovu zakřičil, aby vstal. Roj byl ale pryč. Vstal jsem a strčil telefon zpátky do kapsy. Roy? Hej, kde... Hej, Roy, kde seš? Pořád bez odpovědi. Povzdechl jsem si. Roy se pravděpodobně schovával za stromem a chystal se skočit na toho, kdo se přiblíží jako první. A neb odplata za tu větev. Ale vůbec jsem si nevšiml, že by vstal nebo udělal cokoliv po tom, co ho Josh praštil. Rozhlédl jsem se okolo a začal mít docela obavy. Spadl a někam se odkutálal, schovávali ho listy, upadl do bezvědomí, Začal jsem být vážně nervózní a řekl Joshovi, aby zvednul zadek a začal hledat roje. I kdyby to bylo součástí rojova plánu, nechtěl jsem riskovat, že by se mu v opačném případě mohlo opravdu něco stát. V tom jsem ale uslyšel v smích. Nebyl to normální smích. Ačkoliv jsme byli v otevřeném prostředí, znělo to, jako by rezonoval v dlouhé uzavřené chodbě. Přistoupil jsem k ruinám domu a všiml si něčeho nového. Velké díry v podlaze. Vždy jsme tušili, že tam bude sklep, když jsme viděli díry ve strouchnivělé dřevěné podlaze, ale nikdy jsme se to neodvážili proskoumat, protože neexistovala žádná bezpečná cesta dolů. Žádné schody, žebřík nebo něco podobného. I samotná prkna byla příliš stará a strouchnivělá na to, aby se po nich dalo bezpečně chodit. Ale byla tam ta velká díra. Pravděpodobně jsme to neslyšeli, protože dřevo bylo už hodně měkké. Tak či onak, už jsem teď věděl, kam roj spadnul, Musel zakopnout o kameny a propadl s vělou podlahou. A my byli příliš zaneprázdněni na to, abychom si toho všimli. Roj, sakra! Spěchal jsem a vytáhl vaterku ve snaze osvětlit díru v naději, že najdu našeho kamaráda. Mejsné, uklidni se, kámo, co se děje? Roj spadnul tam dolů, když si ho praštil. Sundal jsem si tašku a hodil ji tomu přiopilému idiotovi a pokračoval v proskoumávání díry. Porojovi nebylo ani stopy, ale nezdálo se, že by to bylo tak hluboko, možná tak dva metry. Odělal jsem prk na ukraje a otočil se na čuše. To nemyslíš vážně, nechceš tam líst, že ne? Jenom si z nás dělá srandu. A když ne, budeme všichni ve velkým průšvihu. Otočil jsem se a pomalu začal slezat dolů. Po chvíli jsem se konečně pustil a přistál na nohou. Kdybych se chtěl chytnout okraje a zase se vytáhnout, Stačilo by mi k tomu jednoduše nadskočit. Když jsem rozsvítil, začal jsem se rozhlížet. Byl to opravdu sklep plný dalších strouchnivělých polic a prachu. Ale ani v nejtemnějších koutech nebylo porojovy ani stopy. Ale přesto smích pokračoval. Vycházel z díry ve zdi, která vedla dolů. Doháje. Zamumlal jsem a podíval se na Joše. Je tam průchod. Jeho smích vychází o tamtot. Musíme to proskoumat. Děláš si srandu? Ani náhodou. Josh odešel od díry, přestože jsem křičel, ať se vrátí. Ani on mi neodpověděl a na pár minut jsem se začal bát, že mě nechal samotného a šel domů. Už jsem na něj chtěl znovu zakřičet, ale naštěstí se objevil. Hele, určitě budete chtít pomoct se z té díry dostat ven, že jo? Já počkám tady a pak vás vytáhnu. A kdyby se něco stalo, a aspoň někdo bude schopný jít pro pomoc, to zní fér, no ne? Zabručil jsem a chtěl odporovat, ale vzdal jsem to. Otočil jsem se zpátky k průchodu ve zdi a s baterkou v ruce se vydal dál. Kamenné stěny chodby lemoval mech a já musel dávat pozor, protože země byla docela kluská. Přemýšlel jsem, jak tam vlastně dokáže být takové vlhko. Párkrát jsem málem uklouznul nebo ztratil půdu pod nohama díky nějakému tomu alkoholu, který se měl v krvi ale po nepříjemně dlouhé procházce se úzká chodba otevřela. Byla to místnost s hliněnou podlahou. Voda stékala po stěnách v malých potůčcích. Nebyly tam žádné jiné zdroje světla než moje baterka. A úplně na konci, kam moje světlo dosáhlo, jsem rozpoznal vrtící se tělo na zemi. Byl to Roj. Běžel jsem k němu. Roj! Roy! Křičel jsem a chytil ho za rameno. Vyváděl a skoro to vypadalo, že se pomalu potápí do hlíny. Ale smál se. Jeho břicho se stahovalo, různě se bůškubal a skoro jako by pořádně ani nedýchal. Popadl jsem ho za rameno a zatřásl s ním, abych se pokusil upoutat jeho pozornost. Konečně se na mě podíval. Ani nemrkal a jeho oči byly zalité slzami. Když se na mě podíval, začal se smát ještě víc, ale jeho hlas zněl čím dál tím bolestivý. Roji, dej se dohromady! – Dal jsem mu facku, ale nepomohlo to. Pokusil jsem se ho chytit, ale pořád se vůžku kubal. V jednu chvíli jsem mu položil ruku na hruď, abych do něj vrazil trochu rozumu, ale zastavil mě tlukot jeho srdce. Nejsem doktor, ale vím, že s tím bylo něco špatně. Byl nepřirozeně rychlý a úplně mimo rytmus. Zavolal jsem na Joše, aby zavolal sanitku, ale nebyl jsem si jistý, jestli mi vůbec rozuměl. Nakonec se Rujův smích změnil v pouhé sípání jen se mi podíval do očí. Víčka mu cukala, jak je zdánlivě odmítal, nebo možná ani nebyl schopen zavřít. Bez varování mě třesoucí rukou popadl za ruká v bundy. Zvedl se a moje hrůza z ní zrostla. Mezi nádechy a smíchem se mu podařilo vynutit dvě slova, která mě jen naplnila zoufalstvím. Nemůžu dýchat. Brzo na to se jeho smích ještě zesílil, než se konečně zhroutil na podlahu a úplně stichnul. Třásl jsem víc a víc, opakující si pro sebe stále dokola. Ne. Otočil jsem ho na záda a pokusil se ho oživit. Během toho jsem křičel na Joše, aby zavolal pomoc. Tohle už nebylo vtipný. Bylo to dost děsivý. Mohl jsem se jen modlit, aby mi Josh rozuměl a nenechal mě samotného v lese. Další zvuk, co jsem slyšel, bylo šplouchání. Ozývalo se to ze tmy. Něco tam bylo s náma. Se mnou. Část mě chtěla zůstat v klidu, Dělat, jako bych to nebyl a doufat, že cokoliv čeká ve stínu, si mě nevšimne. Ta část mě nechtěla vědět, co Roy tady dole našel, co mu to pravděpodobně způsobilo. Ale druhá část mě, ta uvažovala o tom, že když se nepodívám, ta věc ve tmě mě dřív nebo později stejně dostane. A já se odsud musím co nejdřív dostat. Zvlášť potom, co jsem na sebe přilákal pozornost svým křikem na Joše. Chtěl jsem baterku zvednout ze země, ale mé ruce se třásly a nedařilo se mi to. Zavřel jsem oči a zhluboka se nadechl ve snaze se uvolnit. Stačilo se na chvíli vzchopit a utéct. Nakonec jsem baterku chytil a namířil ji přímo do tmy. Ze začátku jsem vůbec nechápal, co vidím, ale pak jsem se už klíbl. Nevím proč, ale prostě to nedávalo smysl. V místnosti byla věc. Nedokážu říct, co přesně to bylo. Rozhodně to nebyl člověk ani žádné zvíře nebo rostlina, kterou bych kdy viděl. A čím víc jsem na to zíral, tím méně to dávalo smysl. Praštil jsem se volnou rukou, když se z mé pusy ozval smích. V tu chvíli mi došlo, co se stalo Rojovi. Chtěl jsem se zasmát znova, ale snažil jsem se tomu za každou cenu zabránit. A musel jsem se na tu věc podívat znovu, abych se to pokusil pochopit. Nezvládnul jsem to. Vyklouzlo další zasmání, a další a další. Měnilo to tvar. Zuby, nebo teda to, co jsem považoval za zuby, se prodlužovaly a vypadávaly. Potom se to přiblížilo. Při prvních krocích to udělalo ten šplouchavý zvuk, ale potom to nečekaně začalo znít jako cvakání podpatku o beton. Prsty začaly jeden po druhém odpadávat v náhodném pořadí. Jeden z jeho úponků se začal postupně měnit a rozdělovat se, jako když pučí rostliny, ale pak se to začalo rozpouštět a zase se to vrátilo zpět. Znova jsem se zasmal. Když jsem se znova podíval, už nebyl fialový, ale žlutý. Kdy se to změnilo? A jak vůbec? Bylo to opravdu zvláštní, ale dělalo to spoustu věcí a já se nemohl přestat smát. Škrábalo mě v krku a já měl pocit, jako by mi docházel vzduch. Zatočila se mi hlava a věci mi začaly připadat ještě vtipnější. Docházel mi čas. S každou špetkou soustředění, kterou jsem dokázal nazbírat, jsem pomalu odvrátil oči a podíval se na roje. Strach a lítost zasáhly mé divoce bijící srdce a vytáhly mě z té smečky. Zavřel jsem oči a začal se plazit směrem od té věci. Poslepu jsem kolem sebe různě hmatal, dokud jsem neucítil schody a začal jsem po nich lézt zpátky nahoru. S každým mrknutím jsem viděl obraz té věci a cítil nutkání smát se její absurditě ještě víc. Při jedné takové chvilce mi noha podklouzla po mechu a pravděpodobně jsem si zlomil holeň o kamenné schody. Bolest mě hnala dopředu a já se začal smát a brečet. Představoval jsem si, že mě ta věc mohla klidně sežrat, když jsem se snažil odplazit. Představte si, že bych umřel díky něčemu tak absurdnímu. Přišlo mi to k popukání, ale bojoval jsem s bolestí a pokračoval nahoru. Krok za krokem. Nakonec jsem došel zpátky. Slunce už zapadlo a les potemnil. Mezi mým šíleným smíchem jsem vyčerpaně zavolal na Joshi. Neodpověděl. Doplazil jsem se k místu, kde jsem slezl a znovu jsem ho zavolal. Žádná odpověď. Okamžitě jsem se o tom musel dostat. Ohledl jsem se za sebe a všiml si těch starých polic. To muselo stačit. Pozbíral jsem tedy všechny kusy dřeva, které jsem viděl a snažil se na tu věc ze všech svých sil nemyslet. I když už to bylo pryč, Nemohl jsem se přestat smát. Postavil jsem hromadu, na kterou jsem vylezl a nezraněnou nohou se vyhoupl nahoru. Naštěstí se mi podařilo dostat nahoru i zbytek těla. Vytáhl jsem baterku a zachvěl se, když se mé obavy naplnily. Josh byl pryč. V tu chvíli jsem si o něj ani o roje nedělal starosti. Chtěl jsem o tu, co nejrychleji vypadnout. Namířil jsem světlo na zem a vydal se ke škole sám. Každé zašustění ve křoví, každé zahoukání sovy mě naplňovalo strachem. Ale když mi ten pocit připomněl tu věc, moje reakce se v žiku změnila. Z paranoidního zírání do tmy se stal šílený smích. Asi v půlce stezky jsem trochu stuhnul a zahledl tam světlo. Zavolal jsem v naději, že je to někdo, kdo nás přišel hledat a věděl o tom místě. Ale světlo se nehýbalo. Potlačil jsem smích a pomalu se přibližoval. Našel jsem Joše, Zhroutil se na cestě a opilý si zpíval a mával prázdnou lahví ve vzduchu. Jeho baterka zůstala rozsvícená u jeho boku. Joshi, musíme pryč. Joshi, pojď. Josh měl oči zavřené a nedbal mě odstrčil. Jdi někam mejsne, nech mě spát. Pokusil jsem se ho znovu chytit, ale přišel další záchvat a já jen klečel a lapal po vzduchu. Chtěl jsem ho vzít sebou, ale s mojí nohou a jeho tvrdohlavostí jsem nemohl. Nemohl jsem ho nijak donutit, aby šel se mnou. A tak jsem se postavil a prostě odešel. Josh nevolal, abych se vrátil. To, co se stalo potom, mám trochu zamlžené. Pamatuju si něco z cesty z lesa, ale je to promíchané s tou představou té věci. Ale doklopítal jsem na okraj silnice. Tam mě zastavil nějaký kolem důcí. Policie se mě vyptávala. A nakonec mě odvezla sanitka. Další den jsem se probudil v bílém pokoji. Nohu jsem měl zavěšenou a doktoři a policisté se mě ptali na různé otázky. Odpověděl jsem, jak nejlépe jsem mohl s jen minimálním smíchem. Ale jakmile jsem se pokusil vysvětlit cokoliv o tom, co se stalo Rojovi, nebo co jsem viděl v tom sklapě, vybouchl jsem smíchy. Umístili mě na psychiatrické oddělení v místní nemocnici. Mysleli si, že jsem se psychicky zhroutil kvůli tomu, co se tu noc v lese stalo. Rojovo tělo nikdy nenašli, na rozdíl od toho Joshova, které objevili druhý den ráno uprostřed školního fotbalového hřiště. To, co jsem o tom zaslechl, plně naznačovalo, že umřelo smíchy. Myšlenka na to mě dohnala k slzám. Potom jsem byl ponechán o samotě a odpočíval. Zkoušeli různé léky a sedativa, aby mě uklidnili, aby mě spravili, ale nic nezabíralo. Břicho mě stále bolelo z neustálého stahování. Jen pomyšlení na cokoliv o tom tvorovi by vyvolalo záchvaty podobné astmatu. Zdálo se, že i ten nejlepší lék se v přebytku stává jedem. Obraz té věci mi už navždy utkvěl v paměti. Nedávalo to žádný smysl, ale pořád jsem se smál.